Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Přeji krásný den. Děkujeme, že sledujete vysílání televize Film Pro, zpravodajství od Plzně jihu po Šumavu. V prvním příspěvku se podíváme, jak se v našem regionu připomínaly květnové události. Čeští a němečtí farmáři se sešli v bavorském Aršvangu. Na Klatovské hůrce byly připraveny soutěže pro děti a pálila se čarodejnice. V Mlázovském zámku je k vidění 160 babiček. V reportáži se dozvíte podrobnosti. Klatovský kulturní dům hostil národní šampionát mažoretek. Okolo vodního hradu Švihov se uskutečnil cyklistický závod. A od středy můžete sledovat sestřih z letošní rally Šumava a historik Vltava rally. Ve filmu týdne pokračujeme žebnickou traktoriádou. V tom následujícím nás čekají kategorie traktorů nad 25 koní a Unlimited, neboli domácí výroba bez omezení. A je na co se těšit, protože nám závodníci připravili plno dramatických okamžiků. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V magazínu pro vás máme sestřih z letošní rally Šumavy a z historik Vltava rally. Stílení nikde na zbyt, ani v případě průjezdu přinesu. A vyhrabe se to, tady z GR, vyhrabe se, snaží se, takhle tady Voral Václav Pech před nějakými 13 lety se svým Subaru. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Herec Roman Štabrňák vypadá prý jako Xindl X. Lidi mu to říkají, tak budeme zpívat normálně, ne? Budeme, no samozřejmě. No. Ježiš, to by to představí dopadlo. Nový album, podepíše se faninkám. Ve filmu z archivu vás vezmeme na druhou část koncertu Helium z roku 2012. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. Pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.